Představujeme váhu Scalab DV pro pásové dopravníky. Ideální řešení pro mobilní drtiče, třídiče i stacionární dopravníky. Vysoce odolný a přesný moderní vážící systém. Konstrukce vážního rámu řešíme vždy na míru pro každý dopravník a tím zajišťujeme podmínky pro správné vážení. Vhodné pro dlouhodobý provoz s minimální potřebou obsluhy. Systém umožňuje připojení až 7 vah do jedné řídící jednotky. Ovládání je velmi jednoduché a intuitivní. Váha má k dispozici několik součtových pamětí a může tak samostatně sledovat výkon různých zakázek. Online přenos dat je standardem. K vážním datům máte přístup odkudkoliv díky platformě Scalab Online. Rychlý a jasný přehled o produkci a její snadné vyhodnocení pomůže dobře nastavit výrobní proces. Zařízení podporuje vzdálenou diagnostiku a umožňuje tak bleskový servis. Scalab DV je ideální řešení pro všechny náročné provozy.